Takže já vás všechny moc vítám dneska odpoledne. Já se moc těším na program, který nás čeká. Dneska máme tady ten už zase další benefiční koncert, spojený se sbírkou samozřejmě, ale byla bych moc ráda a všichni bychom si přáli s Adriánem, aby to bylo také odpoledne, kdy chceme být vděční, kdy chceme moc děkovat za to, že můžeme pomáhat, za to, že můžeme být přítom a vidět na vlastní oči, co může člověk pro člověka znamenat. Takže mám velkou radost z toho, že můžeme začít modlitbou, že můžeme poděkovat Pánu Bohu, a to za nás udělají mladí lidé z našeho sboru, kteří zaspívají nádhernou píseň Hospodine, vítej mezi námi. A potom se budeme těšit na první vystoupení Karinky Kašparové, která nám zahraje Magusa. Thank you.
Vždycky, když ji oslovím a zeptám se, jestli by zase mohla zahrát, tak odpovídá těmi dvěmi slovy. Zahraju ráda, úplně jenom tak a je to skutečně vidět. Teď bych vám rádi představili dobrovolnictví. My jsme na začátku tohoto roku od dobrovolnického centra Friede, které realizovalo v Havířově své projekty a od Ostravy přijali 91 dobrovolníků. Od té doby jejich počet narostl o 50 a stále se hlásí další. Máme zítra se školení tady v nemocnici. Kdybych měla mluvit o tom, co dobrovolníci dělají, tak bych mluvila hodně dlouho, protože oni povídají, poslouchají, hrají, čtou, zpívají, fotí, grillují, spravují webové stránky a spoustu dalších věcí. No a o tom svém pohledu na dobrovolnictví a o našich programech vám něco řekne Marcel Kamínová, kterou prosím, aby přišla, je to koordinátorka dobrovolníků v Havířově a sama o sobě říká, jsem ráda, že jsem v Adře. Školeneckou, ale takovou vystupující definici, co je to dobrovolník. Dobrovolník je člověk, který sám ze své vůle věnuje svůj čas, zkušenosti a znalosti ve prospěch potřebných bez nároku na odměnu. A dobrovolníky se stávají obyčejní lidé, kteří jsou avšem nevšední tím, že věnují svoji energii a část svého nadšení ve světě, ve kterém žijí, pro svět, ve kterém žijí. Ten svět pro dobrovolnické centrum Adra Havířov tvoří domovy důchodců, teda domovy seniorů především. Domov seniorů u nás v Havířově, to je náš dobrovolník s paní, která nevidí, nechodí, protože přišla o nohu a tenhle ten pán s ní obětavě každý týden chodí už u křižovky. Tahle ta paní je natolik energická ve svém pokročilém věku, že si nárokuje péči dobrovolníků křín. Každý má nějaký speciální úkol, ale stačí i nějakým způsobem uspokojit. Takže na seniorů dna máme dobrovolníků nejvíc, sami jejich angažovaných 30, pro vaši informaci. To je další dobrovolník, který je tady přítomen, pan Straka, který je velmi obětavý a ten chodí za svým klientem dokonce třikrát týdně velmi obětavě a myslím, že mají spolu velmi přátelský vztah. O kterého se pan Straka stará, špatně vidí, takže umožňuje volný pohyb po objektu a velice je pro něho prospěšný. Tohle to jsou dobrovolníci v Heliosu, tam máme dobrovolníků asi 12, jsou mezi něma velmi šikovná mladá děvčata. Takže ti dobrovolníci se rekrutují ze všech částí společnosti, velmi mě těší, že se o tu práci zajímají hodně mladí lidé, pak jsou to takoví ti čerství důchodci a hodně dobrovolníků se rekrutují z řad žen, které ztratily zaměstnání, vyrostly děti. A tím se naplní, protože to dobrovolnictví přináší těm dobrovolníkům také zpětnou vazbu, mají pocit nějaké užitečnosti a jakéhosi naplnění životního. Tohle to jsou dobrovolníci, tam mladá slečna Helios, teda ano, Helios se svojí klientkou. A tady tohle to jsou dobrovolníci z Březiny, ten domov jsme převzali teď po novém roce a je to nový dobrovolnický program, který byl zahájen letos a rozšiřuje se v domově seniorů Březiny, to je Švábě. Tohle je domov seniorů Pohoda, tam jsme taky začínali s dobrovolnickým programem letos a tenhle ten dům seniorů se nachází v Orlové. Dům seniorů Vesna má dobrovolníků nedostatek, protože tam děláme nábor a budeme školit, abychom tam ten velký domov seniorů a dobrovolníků tam zatím není dostatek, nestačí na potřeby klientů. Nový domov Karvina, taky domov seniorů, dobrovolnice, klientka. A tohle jsou dobrovolníci, kteří mají takovou specifickou roli, a sice v nemocnici s poliklinikou v Havířově, kde působí naši dobrovolníci na oddělení geriatrie a na oddělení dlouhodobě nemocných.
ta dobrovolnická práce v těch domovech důchodců je spíš o přátelství, v té nemocnici se střídají ty pacienti, tak tam je to vztahy trošku odlišné a dobrovolníci se prostě si vybírají své místo, kde chtějí působit podle toho, co jim nejvíc vyhovuje. A to jsou naši helpáci, kromě těch programů, o kterých jsem se zmiňovala, tak máme ještě pomoc lidem s jakýmsi handicapem, a tohle to jsou vozíčkáři, kteří naši dobrovolníci zpříjemní trávení volného času. Tohle to jsou lidé, kteří docházejí do zařízení Sante, které se taky stará o volnočasové aktivity postižených a handicapovaných. A tam máme dobrovolnický program nový, ale velmi se rozvíjí. A tohle to je, myslím, velmi těžká práce dobrovolníků u těžce postižených dětí v zařízení Benjamin v Petřvádě, kde je hodně případů dětských mozkových obrn a ty děti jsou silně handicapované. Dobrovolníci mění svět k lepšímu, myslím, a já bych si teď z toho místa dovolila pozvat naši dobrovolnici paní Jídlovou, aby vám řekla něco o svých dojmech a pocitech z této práce, které se věnuje, myslím, tři roky.
Hanzovou Holkovou vidím dost často. Když ji nehodu nevidím, tak ji telefonuju. Ona má telefony dva a umí telefonovat do obou na jednou. Takže ona zvládá toho hodně a dokonce se mi už i o ní zdá. Ale nevím, o čem se zdá jí. To nevím, jestli se jí náhodou nepadají na ní v noci takhle s oblečením, což by bylo docela možné. Hanzovka nám představí projekt Charitativní obchod a sociální šatník. Dovolte mi, aby vás provedla naším sociálním šatníkem a charitativním obchodem na Zhadřově. Tak to je vstup, hlavní vstup z ulice z dlouhé třídy do charitativního obchodu. Tento obrázek jsme nazvali vstup teda. Takhle jsme začínali, to byl tým, s kterým jsme začínali, takže paní Bídovou už znáte, Karlík, pilíř Havířovské Atry. Někdy to má velmi těžké mezi námi ženami, ale zvládá to velmi dobře. No a to jsou regály, které jsme museli zaplnit takto. Plníme to ušacení, které opravdu je ve dobré kvalitě, můžu říct prvotřídní. Snažíme se, aby se lidem líbilo a aby lidé kupovali. Výtěžek je paní Ilonka, která se stará o pokladnu, a výtěžek z našeho obchodu zase jde na sociální a charitativní programy zde ve městě. Takže to je takový koloběh, snažíme se, aby opravdu jsme pokryli nájem a co s tím souvisí. To je další část našeho charitativního obchodu, pohled z druhé strany. No a to je náš šicí koutek. Naše Maruška Krejčová, velmi šikovná, spravuje zipy, upravuje kalhoty, zkracuje, protužuje, oděvy všeho druhu, ale šijeme i nové věci, šijeme zástěrky, chňapky, povlečení. Každý, kdo co chce, anebo prostě z materiálu, který bereme od firmy, která je čalounívka, vyrábí nábytek a zdarma nám dodává materiál, takže my máme z čeho vyrábět. Tu vidíte, že to máme všechno systematicky upravené, že máme systém, máme krabice, kde je opravě, kde je hotovo. Prostě musíme se v tom vyznat a chaos není naším přítelem. Sociální šatník, vstup ze zadu. Tam v pondělí a středu máme velké řady od 10 do 15 hodin, kde čekají lidé bezdomová a sociálně slabí a kde dostanou šastvo ve velmi dobré kvalitě zdarma. Samozřejmě, že musí mít od úřadu povolení, aby jsme viděli, že jsou opravdu oprávnění pro odběr tohoto šatstva a zájem je opravdu velký. Takhle to vypadá uvnitř, opět mají všechno seřazené, popsané, aby se v tom vyznali. Oděvy v tomto sociálním šatníku zkoušet není možné, z hygienických důvodů. Není to možné, takže musí vědět svoji velikost a odnáší si maximálně 10 No a tak jsme slavili. To bylo první výročí trvání našeho obchodu i šatníku. Vzadu vidíte pana primátora s panem Pavlasem, krajeme narozeninový dort, byl panělkovi a marcipánovi. No a dobrovolníci jsou kolem a prostě bylo nám spolu dobře. Karviná to je město, kde opravdu budeme otvírat náš další sociální šatník a charitativní obchod. Na prostory jsme se již byli podívat, které nám přidělilo město. Čekáme ještě na pár formulací ze strany magistrátu karvinského a nějak tak vidíme, že v ty prázdniny nebo k podzimu by si mohli šatník otevřít. To je naše kuchyňka, kde vaříme polívky pro lidi bezdomová v zimních měsících. Jestli se nám podaří se nad sponzory a pokryjeme částku, kterou potřebujeme, budeme vařit polívky denně a budeme je vařit i v létě. Zhruba potřebujeme těch 40 tisíc na rok, aby jsme mohli tyto polívky realizovat denně. No a to byla úžasná akce ponožkobraní, kde dobrovolníci, včetně Jirky Jiráska, který se teď nedíval, ale podíval se, ze zdravotních důvodů při pletení ponožek stál.
a utvářely se tam skupiny jak z řad domorodců havířovských, tak od nás ze sboru. Prostě kdo chtěl, měl chuť, přišel a upletl ponožky z materiálu, které zas donesli lidé z Havířova. Charitativní burza se uskuteční tento týden 2021, čtvrtek, pátek a budeme to mít na Šumarku v základní škole generála Svobody. Kdo budete mít čas, určitě přijďte se podívat. Zase jsme vytyčili a vybrali zboží, které je velmi vhodné, kvality, dobré. Máme tam i hračky, máme tam spoustu různých věcí. Takže v ty dva dny, 14.30 do 18 hodin, přímo v té škole, budeme mít výjezdní burzu. Jste všichni srdečně zváni. Thank you.
vám říká. Dobré odpoledne, nebo spíš dobrý podvečer. Co je smyslem toho našeho dnešního setkání? Poslouchat hezkou hudbu, hezké povídání a samozřejmě vybrat ty peníze, takže já jsem tu skoro zbytečně. Nicméně už tomu tak je, že se takových akcí účastním a proč jsem přijel do Havířova, to je pochopitelné. Mám tu výborné kolegy, nebo spíš kolegyně, Karel je jediný chlap tam v tom kolektivu. A je to všechno takové strašně milé a jak to tady bylo řečeno, je tam pořádek. To je to, co je proti mně, protože já miluju chaos. Ale vím, že na tom světě je třeba mít ty lidi pro ten pořádek a pro ten chaos. A to jsou ty povodně. Musím vám říct, já se to skoro stydím říct, že je to strašně krásné, co jsem za posledních 14 dnů zažil. Jakkoliv je to o povodních, je to o lidské solidaritě. A to jsem chtěl dnes večer zdůraznit. Víte, tam na moře se něco děje, že jo? Je to méně příjemné a máme chuť nadávat, ale včera jsem měl možnost sedět od 5 do 6 v call centru Českého rozhlasu. A měl jsem možnost si povídat s lidmi, kteří se provolali až tam. Za ten jeden jediný den se tam vybralo více jak 6 milionů korun. A jsou to lidé z různých koutů republiky. Jsou to lidé, kteří mají chuť v této chvíli být solidární, pomáhat. A nejenom těmi penězi, ale samozřejmě i dobrým slovem. A tohle to nějak cítím, že do toho mého života patří. I když je ten chaos, to bláto, nepořádek, on se pořádek nakonec udělá. Ale já to v těch prvních chvílích strašně mám rád, protože skutečně to stimuluje ty lidi k tomu pomáhání. A já si myslím, že něco podobného je vidět tady v Havířově a mám z toho radost. To je to, co jsem chtěl říct. Moc krát vám děkuju. A děkuji těm dobrovolníkům, kteří se účastní vší té práce. Protože to není jenom o tom zadarmo, ale je to také o čase. A co si budeme povídat, dnes je ten čas vzácnější než ty peníze častokrát. Takže vám děkuji za váš čas, který věnujete tomu dobrovolnictví. A ještě jednu věc bych si dovolil říct, je to taková osobní věc a možná, že to nebude úplně všem po chuti, ale já si myslím, že to přežijete. Já jako malý kluk jsem byl syn kazatele adventistického a víte, co to znamenalo začátkem 60. let? Být zastrčený v té modlitevně, jako je ta vaše. Oni taky v 50. letech zemřeli. A snažili se nám už jako malým dětem, když tatínkovi sebrali státní souhlas a musel pracovat na Vranovské přehradě, tak jim nám říkali, že jsme prostě takový ti škodliví a ať se zavřeme do těch našich modliteben a ať se tam nábožensky vyžíváme, to říkali. No a teď se přeneseme do toho roku 2013. Já mám těsnou radost, že se jim to nepodařilo. Adventisti jsou dál minoritou. O tom není pochyb, je nás tak s bídou 80 tisíc. Ale zkuste se normálního člověka na ulici zeptat, co je to Adra. No. Já to považuji za takovou vnitřní výhru a já se vám z ní vyznávám. Adventisté nejsou zavřený na svých modlitevnách, ale jsou ochotní podpořit práci v těch komunitách, ve kterých žijí. A já se vám mám strašnou radost, že Adra vlastně tuhle tu věc zajišťuje. Nikdo Adru nemůže obvinit z toho, že nutí lidi ke konverzi do církve. To si myslím, že ne. A z toho mám také radost, protože opravdu ta církev samotná má nějakou instituci, která slouží celému tomu městu a za to se vděčí. Děkuju. Thank you.
se zase v určitém čase našel další člověk, který bude mít chuť v
též může pokračovat. Děkuji. Když se dívám na to, co tam je napsáno, tak aby se mi chtělo říct opravdu zázrak. Takže moc krát děkujeme a zase tak, jak jsme začali, moc děkujeme Pánu Bohu za to všechno, co můžeme dělat. A já teď jsem moc ráda, že zase naši mladí nám můžou zaspívat písničku, která se i takto jmenuje Zázrak. Takže zvu tady nahoru, ale všem vám, kteří jste dneska zvonovali, zaspívali, moc krát také děkuji.